Victoria Quonar Meldis, mega mezidobí. Když se Victoria dozvěděla o vítězství a i rozpadu Bratrstva Severu, tak byla nejdřív zaražená. Od elfů napsala bratrům dopis, aby se s nimi rozloučila. Rozhodla se vydat na severní držbu pro Hafana a Leju, aby se s nimi mohla vrátit do lesů u Slepé vsi. Zlaťáky ze společného jmění dala vesničanům a vydala se na cestu strážkyně lesa. Netrvalo dlouho a její vlčice vyrostla a zesílila. Začala být rychlejší a mnohem větší než Viktorie. Jednou, když jí vlčice opět předstihla při běhu po lese, tak se udýchaná Viktorie opřela o stehna a vydechávala náročný běh. Vlčice jí dvakrát obešla, jako by se jí vysmívala. Ale potom se sklonila. Viktorie se opatrně vyhoupla na její hřbet. Leja udělala pár kroků a pak vyrazila sprintem lesem. Viktoria se instinktivně chytila kůže za jejím krkem a skoro se na ní položila. Netrvalo dlouho a plácla sebou mezi dva stromy. Pořádně si narazila zadek a sedřela záda, jak se sklouzla přes členité kořeny. Otočila se na břicho a cítila, jak jí škrábance na zádech začínají pálit. Leja však na nic nečekala. Žďuchla do ní velkým čumákem a znovu se sklonila. Viktoria zvedla oči, začala se zvedat a jenom zasyčela roh Ava síla i parma. Elfsky, kůň má alespoň sedlo. A vylezla znovu na hřbet. Čas běžel a z Viktorie a Leji se staly sestry. Nerozlučná dvojice pohybující se po tomto severním cípu. Po severu se začaly nést povídačky o vražedné bestii. Šakal na severní držbě dostával jedno hlášení za druhým. Nikdo však nikde neumíral. Vždy, když se některé z jeho jednotek vrátili do pevnosti a vyprávěli o vlčím přízraku, tak se jenom uchechtl. Půlorkové v nově sformované jednotce šedých bastardů tomu říkali Gharvhar, neboli vlčí stín. Šakal věděl, jak vypadá nebezpečí v podobě vlka. Byl v Zubaté hoře. Viktoria nikdy nepřišla, ale několikrát viděl jí a vlčici, jak stojí vysoko v horách nad severní držbou. Ale stačilo zamrkat a byli pryč. Viktorii vyhovoval svobodný život v lesích na severu ve společnosti zvířat. Něco se však změnilo. Dlouhý čas v Bratrstvu Severu jí ovlivnil víc, než se původně zdálo. Bratrstvo jí nahrazovalo rodinu, která jí scházela, a v jejím životě zůstávalo prázdné místo. Válka je peklo, ale nově zavedený klid na severu začal být fakt nuda. Touha po dobrodružství jí nakonec donutila vyrazit za jedinými bratry, o kterých věděla, kde jsou. A tak se vydala za Jorhem a Jogrtem.